Jmenuji se Cedric, jsem herec a právě jsem dostal životní roli. Batmana. Ačkoliv jsem nebyl první volbou. Haló? Pro mě jste prostě Batman, vy. Vybrali mě, paráda! Já jsem Batman! Jo. Tak mi osud trošku pomohl. Vybrali mě! Já jsem Batman. Akce! První francouzský... superhrdina. Všechno šlo hladce až do oné noci. Kdy jsem ztratil paměť? Jak se jmenujete? Nevím. Co je to? Vy nevíte, jak se jmenujete, pane? Dobrý den, Batmane. Batmane? Brácha si myslí, že je tou filmovou postavou. Tím superhrdinou? Právě šel dokončit misi. Poslouchejte mě pozorně, protože... Že to nebudu opakovat. Je to jasné. Je to jasné! Musíme ho chytit dřív, než bude málo! Pardon! Až ho zaženeme do kouta, bude ho to hodně bolet. Nemohu ty děti vystavit riziku. Jak mohl ze všech spermií dorazit jako první on? Omlouvám se, je mi to velice trapné. Teď už chápu, proč si superhrdinové oblékají spodky přes kalhoty.